jsme se chtěli stát slavnými youtubery. Protože jsme nezaměstnaný. A nemáme peníze a nemáme práci. Když se tady Roman vysere, tak já to seberu. Takže Romane, když ty se tady vysereš, tak Danča to sebere. Roman tam nechce vidět, ale. Tak se nekoukej, když zavřeš oči, nikdo neuvidí tebe. Já se fakt mám vysrat tady. No normálně, na férovku. Už to ček. Kámo, děláš si prdel. Dančo, teď ty. Dančo, pojď, ty vole, já si s tou budu závět. Dančo, teď přišla tvoje chvíle. Teďko přišla tvoje chvíle a ty to musíš sebrat. To je jako když venčíš pejska. Musíte jenom odhodit? Ne, seber to a dáš to do koše. Tak to si děláš. Kam já si myslel, že si děláš prdel, jako. Já jsi tady vážně vysral, jako. Já to nemůžu. Dělej, Dančo, řekla jsi to, že to uděláš, tak nazdar. Kámo, kousek. Ne, celý. Ne. Celou tu koblu. Celou tu koblu. Do toho sáčku si to dej, do sáčku. Kámo, už co jsi vůbec prdel. Jo, ti. Stroj, já tady musím mít vidět obličej, ale. Ne, ty nám vůbec nedělej. Ty nám nejdej. Ne. Dančo, co nám povíš k tvojí nový zkušenosti? Já viděla, jak to hovno jde z té prdele. Ty vole, já to neviděl, já jsem byl úplně v šoku. Protože já jsem k němu byl čelem a vůbec jsem nedělal to hovno. A potom najednou mu odešel, tam bylo hovno na lavici. Já jsem se otočila ze strany zrovna, když to z něj vycházelo. Tak ty vole. Ne, ale tohle nejde. Počkej, řekni nám tvoje pocity. Já chci jenom říct, že každý akci, když se s Romanem vidíme, tak říká, že to posouváme dál a že už neví, kam být s tou synou. A ty já jsem se brala jeho hovno. Ty vole. Tak tohle? Já tam nechci být. Kámo. On se vysral v lídráči. A proč ne na zem? Proč ne na lavičku zrovna? A já jsem to teďka říkala, že nechápu pejskaře, jak to můžou zvládat. Ale já jsem se brala na tu nový hovno a v pohodě. Já si myslím, že bychom Romanovi třeba měli koupit vodítka, bo on chodí takhle venčit. No. Ty kráva, tak to bylo dobrý. A jak se ti vysral, dobrý? To jsi dobře? Jo, akorát mě škrábal ten papír teda. A myslíš, že to je do sucha? Dělej, Trošku to klouže ještě, ale. dělej, Ty vole, už to dělej, zapni, Alois. mě se fakt chce srát. Já jsem nečekala, že to udělám. Ne. Ne. No tak jako hlavně největší procesy ty, protože to sbírala, že? Ale já jsem do toho nedala to srdíčko úplně, on do toho dal všechno do sebe. Roman se na to vysral.